Máme tady čtvrtek, 12. října. Má na hřib. Aha. Hele, pěkný bílý ještě. Staník taky. Tohle vypadá... Jo. Ten by mohl být tvrdý. Ten jedinej je krásný. Jo, on bude dobrý snad ještě. Nějaký strakoš, nějaký hříbek, nějaký křemenáč. No tak teda, doplním. A budou řízky. Jeden, druhý, třetí. Krásný osikáče. Kančí brázdě. No jo, ten je krásný. Ta barva. Ta barva. To prostě nemá chybu. A mokrý mára. Ta noha. Ta je ráda. Úplně. Ráda. Jdi po něm. Křemňáčky, lišky, bedly. Kovář.